Čus bez lidí, tady je u mého prvního dílu ze single playeru z Minecraftu. Dnes to nebude multiplayer, dnes to bude takový kratší uváděcí, jako kdyby vlog do Minecraftu. Si vytvoříme nový svět, třeba YouTube svět. Dám si jedno přežití, vypnu to, zapnu to, vypnu to a dám si třeba zrušit síť. Kdyby někdo hrál, tak zrusit. Hotovo. Vytvořený svět. Budu teda na dlouho. Já si ještě slyším zvuky, tak chvíli počkejte. Tak. Vypadá celkem dobře. Tak si tady zabijem pár oveček. Někdy si je zdaní roťůkla a nezvolím, ty musí zabíjet. To je hrůza. Tomu jak trochu nevymyslela. Zabiju tě, bandí, jumping. Vyvlátím tě k smrti. Tak si tam GTA 4 si zahraje. Vlastně vy ne. Chcete ten dívat. Budu natáčet taky Banish. Třeba The Sims a takové hry, jsem 3. GTA 4. Jsem si říkal. Ale asi hlavně Minecraft. A i multiplayer a GTA. Taky multiplayer. Budu natáčet s Filipem. Minecraftu má nick Boxer. Už tak, nemám originální Minecraft, takže nám netušte. To je trochu blbné, to nemám vůbec. Tak. To stačilo. Já vám ukážu, jak jsem viděl server. CZSK, Supercraft, pomůčka 179, PvP plus VIP. Upravit. Teď si opičte, když chcete. Tak. Máte. Teď tak si stopněte. Půjdete tam podívat. Teď když chvíli stoupnu, napíšu heslo a pak se vrátím. Tak, už jsem zpět. Creeper. Kde nastal? Nestihl to. Jít na Supercraftu. Chovej se slušně. Protože si jde kit. Tak. Pozdravte diváky. Jste na videu. Fajn. Takže pravidla a tak dále. Tady jsou pravidla. Varpy. Informace. Je umírám mladý, nevadí. Tak, pak sem přijďte a podívejte se.
Tak, dávajte odběry, komenty, lajky, dislajky, ale hlavně komenty a odběry, to budu hodně rád.